Měli jsme tam taky před Vánoci koncert. A sestřička Dolorosa, jejich matka představená, kterou má naše maminka hrozně ráda, tak mi složila poklonu, na kterou jsem fakt hrdá, protože ona říká, vy si ani neuvědomujete, jaká to je evangelizace, co s těma dětma děláte. Když poslouchala texty našich písniček a v tom adventním období zvlášť. Takže to jsem byla opravdu moc šťastná a písnička Modlitba, ta je taky o něčem. Pane, ať si s tebou trávy nebo obyčejný les, prosím dej, ať aspoň trochu umíme tvý zkazy vtít, prosím dej, ať řeči stromu aspoň trochu rozumím a věří, že se učím a že nic neumím. Ať zlomím svoji píchu, dej mi hledat pokoru. Když se trápím zbytečnostmi, ať pohlednu nahoru, ať mi stačí pohlednout na obzor, který jsi mi dal, ať se smířím se vším, co jsi mi kdy vzal. Mám sil, odvahu, abych to nestačím, na tomhle světě pozměnil a také prostý rozum, který vždycky správně rozezná, co se změnit nedá a co se změnit dá.